Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního Team Fortressu, mého gameplaye, samozřejmě mapa Harvest, still King of the Hill, jak jinak. Takže pustíme se do toho, já hraju za Demomana a odehraju dvě kola klasicky, au. Klasicky dvě kola, jak jinak, že jo. Jsem to, on mi odfoukl mini. Au, ano. Tak, za Demomana mi to nejde a dneska jsem se ani nerozehrál, takže to bude vážně zajímavý. OK, musíme se do toho. Takže, jak jste si už určitě mohli všimnout, já doufám, že v této době už to bude, tak jsme uploadovali video z Left 4 Dead 2 versus. A my bychom s Retunem byli moc rádi, kdybyste nám do komentářů pod video, to z Left 4 Dead nesem, prosím, napsali váš názor, jestli máme Left 4 Dead točit dál, a nebo ne. Protože rozhodli jsme se, že to uděláme tak, že pokud to bude zájem, jakože já doufám, že jo, tak uděláme sekundární kanál náš, na který budeme nahrávat videa z našich jiných her, multiplayer, jo. Takže já doufám, že o to zájem bude. A ještě... To bylo a... Sakra, že mi to spadlo, než to omlouvám se. A určitě by to nebylo jenom Left 4 Dead. Počítáme, že by tam mohla přibýt Terrarie a pokud se nám povede to rozjet, tak možná i Gotham City Imposters free to play. Bylo k tomu. Potom možná ještě Blacklight Retribution, ale to už je celkem jedno, co tam. To by byla jedna věc. Spy. Jedna věc. Jím to podminu, já jsem si ještě nedal ani jeden kill, co? Jo, jeden. Tak. To by bylo a... Ty komentáře k tomu, oh hezky, jsem ani nechtěl, k tomu Left 4 Dead a ty videa bychom potom smazali a dali na druhý kanál. To by bylo. Potom naše další projekty. Až dohraju tenhle gameplay, to bude až projedu takhle všechny klasy. Tak bysem chtěl rozjet další gameplay, ale to by už byl takovej, no já nechci říct, že by to bylo úplně stejný, jo, ale chtěl bych, pokud se teda najde někdo, nějaký zájemce, jakože doufám, že jo, že byste mi potom, samozřejmě po poslední video do komentářů, napsali, jaký styl a jakou mapu by se měl hrát a nějaký pravidla, jo, jakože třeba tady nesmím měnit klasu, já jsem měl klasu, hraju takhle dvě kola a tak dále. To by bylo, za to by jsem byl moc rád teda pod video, jo. A poslední tedy. Mě to určitě potěšilo. A sakra. A... Hop, hop, bouchni prosím, bouchni. A sakra. Bouchni, hezký. Přesně mě to skočil. Takhle pravidla a to, ale prosím vás, dvě kola tam budou pořád, jo, a nechci pravidla jako neumírej, jo, můžeš umřít maximálně tolikrát a tolikrát, jo, takový pravidla tam nechci, prosím vás. Za prvý bych to nikdy nedal, a za druhý prostě ne. To by bylo. Potom s Kujdou a Retunem máme připravený video, jako když jsme hráli spolu, ping. To je možná lepší, než ten skutečný resistance. Au, jo, aha, ty jsi proti, sakra. máme připravený video s Team Fortress a Harvest. Jak jsme hráli všichni tři. A... No, to je asi tak všechno. Tak to by bylo spíš takový ty informace o kanálu. Au, já vím, heavy. Já jsem vlastně modrý, sakra, na to zapomněl zase. Proč mám za to, že jsem červený? To je jedno. By bylo. Já omlouvám se za to, ale já nevím, co mám říkat. Chci se na nějaké ty informace okrát. Možná od toho udělám ještě nějakou tu informačku. S nějakým tím gameplayem, ale nevím, jestli to bude opravdu s tím Fortress. Ale schválně. Pink! Hehe, vyskočil jsem vysoko.
tam nahážu trošku. Jejda. Au. 4-6 to není špatný. Možná to udělám ještě informačku nějakou, ale nevím, s jakou hrou to bude. Nevím, jestli to bude Team Fortress, nebo Left 4 Dead, nebo Terrarie, nebo fakt nevím. Ale rád bych tam dal Gotham City Imposters, protože to je naprosto úžasná hra, nás s Returnem hrozně moc baví. Ale jenom mě trošku mrzí, že je tam zkaženej ten... nechci, jako co-op mod, to bych sem řekl špatně, to hraní s přáteli, takhle. Protože tam je to udělaný, jojdo, čau kámo, ping, kritická, tam je to udělaný tak, že vlastně přes Steam vám ten dotyčný pošle pozvánku do skupiny, jakoby, tý Gotham City Imposter skupiny, a potom, jojdo, sakra, a potom jakoby přes tu skupinu hledáte hru, jako volný server, jenomže ono je to nestabilní a vlastně, když se tam připojí jeden, tak to druhým buď spadne, jo, anebo prostě se tohoto během hry vykopne. Takže hrajeme každý zvlášť, jenom si říkáme, co jsme jak dokázali. Ale i tak je to prostě sranda, oba nás to baví, takže bychom to chtěli natočit. Nevím, čím to je, jestli je to třeba jako, že si musíme něco koupit, aby to šlo normálně, nebo fakt nevím. Ale je to hodně škoda, že to je vážně úžasná hra. Jsem rád, že je free to play, já jsem si ji chtěl koupit, ale předběhli mě. Ping. Sakra. Tak jo, tohle to by bylo druhý kolo, konec druhého kola. Já vám děkuji za sledování, budu rád za každý like, odběr, komentář. Jak říkám vždycky, za každý komentář budeme věru rádi a mějte se. A ještě se na závěr rozstřelíme jako vždycky. No vlastně vždycky ne, s pěrem to nejde. Tak čau, prásk.